Ahoj, zdravím vás na Kytku Místku a dneska vám řeknu něco o Mobile First. Mobile First je s náma už docela dlouho. Ti z vás, kteří kódují Mobile First běžně, tak proto pro ně ta přednáška asi zajímavá moc nebude, ale pojďme si povědět něco o tom, jak byste mohli kódovat, jak chcete, ale zároveň myslet Mobile First, protože to je to důležité, které je třeba nastavit při kódování Mobile First. Takže nejprve, co se může stát. Mobile first je něco, na co se musíte dopředu připravit. Ve chvíli, kdy vám designer pošle desktopovou variantu a vůbec neřeší, co a jak bylo na mobilu, jakým způsobem se to bude skládat, tak je to asi úplně jedno. Ale i přesto si musíte poradit. Vyzkoušíme si teda dnes, jak by se to dalo udělat i v případě, když dostanete desktopovou variantu. Nebo dostanete klidně mobilní variantu, ale důležité je přistupovat ke kódování mobile first a nastavit mozek tak, abyste fungovali už dopředu. Pojďme se na to podívat. Tady máme nějakou vzorovou komponentu. Prosím, ignorujte pixely a další věci, které tam jsou a místy naprosto nelogické kroky. Je potřeba, aby jsme si to na něčem vyzkoušeli, takže jsem připravil definice, na kterých by se to dalo dobře zkoušet. Nejprve. Představme si, že dostaneme design, který bude mít tuto komponentu, nějaká mise, a tak to bude vypadat, ta komponenta, bez jakýchkoliv media queries. Takhle v tu danou chvíli, když použiju tohle, tak ta komponenta bude plus minus stejně vypadat na všech rozlišeních, samozřejmě bude aplikováno třeba v tuto chvíli poloviční výška, poloviční šířka a tak dále. Ale to nás v tuto chvíli nezajímá. My potřebujeme zjistit, potřebujeme selektovat, které definice použijeme pro naprosto všechna rozlišení. A v tu danou chvíli nám je jedno, jestli půjde o mobil, tablet nebo ledničku. Je to úplně jedno. Takže pojďme se na to podívat. Určitě asi nechceme absolutní pozicování. O šířce se ještě budeme bavit, o minimální výšce taky. Marginy a paddingy jsou tady v tuto chvíli strašně velké, takže na mobilu určitě tolik místa nepotřebujeme. Oproti tomu barvy, ať už to je color nebo background color, budeme chtít naprosto všude. Zarovnání, text align, pravděpodobně asi taky, pokud to nebudeme měnit, ale můžeme to dát univerzálně. U výšky písma a prostrkání to ještě promyslíme, ale dáme si otazník. Stejně tak, border nebo box shadow? Pravděpodobně ano, ale k promyšlení. Opacita a otočení o 90 stupňů, chceme to všude. Takže v tu danou chvíli všechny zeleně označené části můžeme použít pro naprosto všechna rozlišení. Tohle je taky způsob, který vám chci ukázat. Ve chvíli, kdy kódujete, tak vy už musíte vědět, které deklarace použijete pro naprosto všechna rozlišení a v tu danou chvíli nemusíte řešit mobil, tablet, cokoliv. Takže pojďme si tu komponentu zkrátit tak, jak byste to měli psát. Jo. Ono nejde o to si tu komponentu napsat a pak ji zpětně nějakým způsobem řešit, ale ideálně už psát takhle z začátku. Ale samozřejmě můžete to dělat i naopak. Tohle jsou deklarace, které jsme se rozhodli, že použijeme naprosto všude. Ať už to teda bude lednička, mobil, tablet, desktop. Není tady nic extrémně problematického, takže prostě můžeme jít dál. Pořád ještě jsme v kódu, nevidíme vůbec design. A design nás tu danou chvíli vůbec nezajímá. Pak víme, že od jisté šířky budeme chtít už přidat něco navíc. Takže v tu danou chvíli border nebo box shadow. Samozřejmě to jsou věci, které už by mohly být na mobilu, ale pro účely příkladu proč ne. Dále, absolutní pozicování. Tady už potřebujeme to už od nějakého rozlišení, takže máme tady absolutní pozicování a šířku. Všimněte si, že postupně přidáváme media queries na další prostě breakpointy v rámci toho daného designu. Já už aniž bych se podíval do toho designu v tom kódování, vím, že absolutní pozicování třeba nechci a tak dále. Jo. Samozřejmě pokud použijete preprocesor nebo můžete nahradit zde 500-900 pixelů proměnnými, ale pro účely případu čas nepotřebujeme. Dále,
Už jsme na desktopové variantě větší, tady už si můžeme dovolit nějakou minimální výšku a nějaké větší obsazení. Ve chvíli, kdy tu komponentu takhle připravíte, tak což není nic složitého, běžně to děláte, předpokládám, tak máte komponentu, kterou jste udělali s Mobile First přístupem a vlastně to ani vůbec nebolelo. Takže juchu, tohle je přístup, který, když budete aplikovat, tak vám je úplně jedno, jestli budete šoupat prohlížečem, jestli budete přepínat mezi tabletem, desktopem, mobilem. Je to naprosto jedno. Klíčové je říct si, které deklarace a které definice budete potřebovat pro všechna rozlišení. A potom postupně přidávat. Tohle je, o tom je v podstatě celé Mobile First. Jako spousta kodérů si myslí, že to budou, že to něco složitého. Ono to nic složitého není. Je to jenom o tom nastavit si správně to uvažování. Samozřejmě jsou tam některé věci, na které si musíte dát pozor. Podíváme se asi na ty nejpalčivější z nich. Takže media queries a používání min versus max. Pokud kodujete mobile first, měli byste přidávat, nikoliv omezovat. To znamená, ve chvíli, kdy to zaseknete všechno maxem, tak vám to může způsobit problém. Ve chvíli, kdy budete postupně přidávat a půjdete ze spoda nahoru, což je ten správný přístup mobile first, tak budete postupně tu komponentu upgradeovat víc a víc a případně ovlivňovat její stav. Samozřejmě stále můžete používat max. Vy do toho max height ve chvíli, kdy to bude dávat smysl. Plásnu třeba responsivní menu, které víte, že bude opravdu pouze do určitého rozlišení a nechcete přebíjet ty definice. Dejte si ale na to pozor a snažte se minimalizovat maxy. Radši přidejte něco navíc. Další věc samozřejmě je šířka, výška. Ve chvíli, kdy pevně stanovíte výšku nebo šířku, je to pevně daná věc, se kterou se strašně špatně pracuje. Je potřeba tedy pracovat více s minimální, maximální výškou a šířkou, protože ta umí pracovat, nebo s tou se vám bude pracovat daleko líp. Opět, přepněte uvažování z definování na tvrdo, na nějakým způsobem pružné řešení. Samozřejmě, teď se dostáváme k těm pixelům, které v tom příkladu nebyly úplně ideální. Samozřejmě můžete dát font size 16 pixelů v mobilu, v tabletu může být font size 18, na desktopu font size 20, nebo naopak, je to jedno. Ale ve chvíli, kdy použijete pixely, které nejsou ideální, tak pořád budete muset předefinovávat. Na druhou stranu, pokud použijete remka, což jsou jednotky, které jsou závislé na tom root, na tom hlavním prostě elementu, tak můžete použít jeden rem na mobilu, takže prakticky naprosto všude, napíšete to pouze jednou a vy si pouze globálně definujete, jak velké to má být. Jo, takže pixel ideálně nepoužívejte, používejte remka. Další věc je line height. Obecně snažte se vyhnout absolutním jednotkám, to znamená jakékoliv pixely, pointy a tak podobně, snažte se naopak na druhou stranu používat variabilní jednotky, takže procenta, v tu daném případě pouze 1,5, jo, jakože nepoužívat to absolutně a snažit se všechno mít nějakým způsobem variabilní. Těch případů je strašná spousta. Když to budete zkoušet a budete to vymýšlet, tak přijdete na spoustu možností, co se dá a nedá řešit. Ale ve finále je pak úplně jedno, jestli budete provádět Windows Dancing a dodávat tam maximální, minimální, přidávat další media queries, klidně můžete. Ale když ta komponenta bude připravená správně a dobře, tak vám to ušetří spoustu času. A vlastně zjistíte, že mobile first není nic složitého. Díky za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak samozřejmě budu tady a budu reagovat. Takže klidně se ptejte. Díky, mějte se.